od skutečné demokracie. Že, vážení diváci, chtěl bych vás seznámit vlastně s takovým prohlášením skutečné demokracie, která reaguje na to, že i dnes zde byly veřejnoprávní média, jako je Česká televize, teda potom tady byly média jako Nova, Prima a tak dále. A došli jsme k jednoznačnému závěru, že nebudeme s těmito médii, které nevysílají pravdivé informace, nebudeme v žádném jednání a v žádném kontaktu do té doby, než Česká televize dá prostor ve stejném pořadu Hyde Park, ve stejném časovém rozmezení, jako dala panu Slávkovi Popelkovi, který znehodnotil a de facto se dá říct, že znesvětil skutečnou demokracii, jejíž jsem členem. A pan Popelka nikdy jejím členem nebyl. Byli jsme pouze vlastně sdružení pod Národní radou. Takže do té doby, dokud Česká televize nevyzve tiskového mluvčího a duchovní lidi kolem skutečné demokracie nebo člověka, který toto dal dohromady, nevyzve k tomu, aby jsme promluvili Hyde Parku a mohli jsme veřejně dementovat slova pana Slávka Popelky, odmítáme a nebudeme mluvit se žádnými médii, kromě internetových médií a mimo, teda budeme mluvit k vám tímto prostřednictvím. Takže děkuju vám a to je všecko a přijďte zítra, protože zítra se dozvíte na Václavském náměstí víc. Hezký večer, hezký den a vše dobré vám. Thank you.